A jo, přátelé, Ghost Duo, dneska je nám taková malá úvaha. Víte, píšou mě často lidi, kteří na duchy nevěří a celkově na posmrtný život, což je v pořádku, protože z části to je dobře. A je to dobře hlavně pro ty pro takové lidi, jako jsou například naši politici. Jo, nebo pro lidi, co dělají nějakým způsobem podvody, okradají lidi, jo, a oni si, tady ti lidi si myslí, že umřeme a tím to všechno končí, jo. Jenomže takhle to není. Karma, posmrtný život, to píkání za nepravosti v příštím životě, to všechno funguje, takže příjemně vtipný, že tyto lidi si myslí, že s někým takzvaně vydrbali, jak se říká, jo? Přitom, přitom vesmír vydrbe s něma v příštím životě. Buď se jim to vrátí v tomto životě, nebo v tom příštím, jo? Proto to je ten důvod, proč necítím žádnou zášť, necítím žádnou zlost, necítím žádnou nenávist. Mám to daný, už jsem se s tím narodil, včetně jiných absencí negativních, negativních vlastností lidských, včetně závisti a takových těch věcí. To opravdu fakt nevím, co to je. Vůbec nevím, co to je. Jo, takže chci jenom říct to, že ti lidi, v podstatě je mi jich líto, jo? Je mi jich líto, protože oni neví a neví, co je čeká. Jo, neví, že za všecko se platí, že boží mlyny existují, byť fungují u někoho pomalu. Jo. Takže nepotřebuji se někomu mstít, nikomu ubližovat, protože vím, že vesmír to udělá za mě. A stalo se to, že kdokoliv mě nějakým způsobem ubližil, tak tomu se to buď už se mu to vrátilo, anebo se mu to vrátí. V podobě čehokoliv. Špatný zdraví, jo, cokoliv. Nikomu z něho nepřeju, prostě ale říkám fakta a říkám tak, jak to je, jo. Takže to jsem chtěl říct a lidi by měli žít život takovej, aby se za něho nemuseli stydět, aby nemuseli mít žádné výčitky a aby dostávali to, co si zaslouží. Ať to je něco pozitivního, ať to je něco negativního. Já jsem žil celý život dobrý život. Musel jsem si projít asi něčím, co teďka vlastně se mi vrátilo. To dobrý. Třeba partnerský život. Jo. Víte, já jsem měl spoustu takových stačen, vychytralých. Byly tak jako, že dá se říct, i psychopatky, manipulátorky, žárlivý a takhle. No a ve finále, jako nechci o to nějak obkecávat, jo, každopádně jsem si celý život přálo slečnu jako Terka, jo. Vlastně pravý opak mých bývalých, jo, aby ju nalákali cizích jiných chlapí, aby mě byla věrná, aby mě měla ráda, aby si mě vážila. A aby prostě nechodila na takový ty nějaký akce, jo, takový prostě ty pařby, jo, kde tam každý balí každýho, aby prostě ignorovala takový ty hluky těch lidí, ty skupinky, jo, co se chovají neurvale, jo, chlastají, hulijou, jo, prostě chovají se, udělají si života, ač to je podle jejich. A je to velice, velice omezený a velice trapný, ale to je každýho věc. Prostě přál jsem si holku, kterou bych zaujal na první pohled, která by si mě vážila a tohle všecko jsem dostal. Jo, protože u Teresky nemám nic, co bych jí vytkl, taky má svoje chyby. A já, to má každej. Ale není to nic, co by nějakým způsobem ohrožovalo nebo ovlivňovalo náš vztah. Určitě ne. Každý máme chyby, každý, ale ona za to nemůže.
tam jsou nějaký prostě jinačí z minulosti věci, to je jedno. Jo, chci jenom říct to prostě, že jsem dostal to, co jsem si přál. A je to zajímavé, že mě bylo 33 let, co jsou Kristovy léta. To samé se stalo mimo otcovi. Jo, našel si partnerku, bylo mu 30, úplně stejné, měl stejný věk. Ale jsou spolu tady 19-20 let. Jo. Takže... A to nejsou náhody, jo? Říkám, nic není náhoda. O tom budu říkat další video, že to je prostě boží vůle, jo? Koho dostanete za partnera, koho dostanete za manžela, komu se narodíte. Všecko je předem daný, dopředu. A s tím nic neuděláte. Takže ještě jsem vám prostě říct, že jak se chováte, tak se vám to vrátí. Takže lidi, co mě okradli, co mě využívali a podobně, a nejenom mě, tu říkám všeobecně, tak všecko se jim vrátí. Buď v tomto, nebo v tom životě předtím. Mě dal Bůh Teresku a jsem za ni rád, není to náhoda. A už jenom to, že jsem si přál, aby ta holka se jmenovala Tereza. Aby se jmenovala Tereza, to jsem si taky přál. Takže neberu to jako náhodu. A už vůbec ne datum našeho narození. Tereska je 26.7. a já jsem 26.8. Přesně o měsíc. Takže asi tak. Jo, takže to vše. Díky za pozornost. Pokud by vás něco zajímalo, určitě budu rád za komentáře. Mějte se pěkně a příště ve videu ohledně duší a minulých životů a to, že všechno má svůj důvod. Jo, vesmír tady není prostě pro nic za nic. Jo, to jsou prostě, všechno je dopředu daný, naplánovaný. Možná i tohleto video. Tak jo, mějte se, čau.